Mixed Martial Arts neboli smíšená bojová umění. Tímto se označuje plnokontaktní bojový sport, ve kterém jsou umožněny nejrůznější techniky převzaté z různých bojových umění a nebo bojových sportů. Mix různých bojových sportů je znám už od starověkých olympijských her v podobě pankrationu, směsi starověkého boxu a zápasu. Byly povoleny všelijaké techniky vedoucí ke zranění soupeře a zápasy nezřídka končily smrtí. Počátky MMA lze spatřit v polovině 20. století v Brazílii, kdy Helio Gracie vytvořil vlastní styl brazilského jiu-jitsu a hledal možnosti porovnat své dovednosti s jinými bojovými styly. Díky vzrůstající popularitě se zápasy dostaly i do Spojených států, kde se roku 1993 konal první šampionát UFC, The Ultimate Fighting Championship. Vítězem tohoto šampionátu se stal Royce Gracie, jeden ze 7 synů slavného otce. Charakter zápasu MMA vychází, jak už napovídá název, z kombinace různých bojových sportů. Techniky ve stoje se skládají z kopů, úderů a bloků, jak lze vidět v boxu, karate a nebo kickboxu. V klinči se setkáváme především s kopy koleny a údery lokty, které vychází z thajského boxu. Pro porazy, strhy, přehozy či sražení se využívají techniky z různých bojových sportů. Následně může boj přejít na zem, kde kromě úderů pěstmi a lokty či kopy se lze setkat s různými druhy pák na různé klouby v těle či škrcení. Vítězství díky vzdání soupeře, takzvané submission, patří spolu s knockoutem k divácky nejpřitažlivějším. Zápas na rozdíl od jiných bojových sportů probíhá většinou v 8hrané kleci, oktagonu, která se dá využít i takticky. Tento sport klade nesmírné nároky na maximální i dynamickou sílu, vytrvalost a rychlost. K tréninku se využívají nejrůznější moderní tréninkové pomůcky a metody, včetně laboratorních měření. Za dobu své relativně krátké existence si MMA získalo obrovskou řadu příznivců a v současné době je jedním z nejdynamičtěji rozvíjejících se sportů ve světě. Ve Spojených státech a Kanadě chodí na turnaje desítky tisíc diváků.